Slovo poražený je jedním z nejvíce nepochopených označení, jaké může muž nosit. Lidé ho slyší a myslí si neúspěch, slabost, vzdání se. Ale verzí poraženého, která obrací celý svět randění na ruby, je muž, který ztratil něco úplně jiného. Svou potřebu být ženami schvalován, uznáván nebo emocionálně podporován. A jakmile tato potřeba zmizí, stane se něco podivného. Tlak zmizí, výkon ustane a ženy se najednou cítí ve vaší přítomnosti jinak. Když muž přestane snažit se vyhrát, zapůsobit nebo něco dokázat, stává se nepředvídatelným způsobem, který proráží emocionální obranu. Už se nesnaží být vybrán, už se nesnaží získat náklonnost, už se nesnaží přizpůsobit, aby byl přijatelný. A tato absence úsilí se jeví jako sebevědomí, ne hlasité, ale takové, které nežádá o povolení existovat. To je důvod, proč muži, kteří prohráli v sociálním, romantickém nebo emocionálním smyslu, často hlásí něco, co je v rozporu s intuicí. Ženy přestávají klást odpor, ne proto, že by se muž zlepšil na papíře, ale proto, že přestal honit výsledky. Jeho energie se přesouvá od snahy dosáhnout cíle k neovlivněnosti a emocionální systémy, zejména ženské, jsou na tuto změnu extrémně citlivé. Muž, který věří, že nemá co ztratit, nevyjednává o přitažlivosti, neeskaluje trapně, neinvestuje příliš brzy, nelpí na reakcích, ani nehledá význam v tichu. K pozornosti přistupuje nenuceně, protože ho již nedefinuje. A tato nenucenost je vzácná ve světě plném mužů, kteří touží po ujištění. To je nepříjemná pravda. Ženy nejsou odpuzovány muži, kteří selhávají. Odpuzují je muži, kteří něco potřebují. Potřeba signalizuje závislost, závislost signalizuje slabost a slabost vyžaduje emocionální námahu. Porazený, který přijal svou pozici, přestal předstírat a smířil se sám se sebou. Již nevyzařuje potřebu. Vyzařuje svobodu. Tato svoboda odstraňuje napětí z interakcí. Konverzace přestávají být jako vyjednávání. Za komplimenty se neskrývá žádný úmysl. Za zájmem není žádný tlak. K pozornosti se nevztahují žádná očekávání. A bez tlaku se ženy uvolní. Bez očekávání se otevřou. To, co se jeví jako to, že se ženy stávají snadnými, je ve skutečnosti to, že se ženy necítí ohroženy. Většina mužů si neuvědomuje, jak moc jejich touha kontaminuje jejich přítomnost. V okamžiku, kdy muž od ženy něco chce, schválení, potvrzení, sexuální závazek, změní se jeho chování, změní se jeho tón, jeho reakce se zostří, jeho trpělivost se stenčí. Porazený, který se vzdal touhy, tuto energii nevyzařuje a tato absence je okamžitě cítit. Proto muži, kteří byli životem pokořeni, často mají u žen větší úspěch než muži, kteří se stále snaží dokázat svou výhernost. Pokorný muž se nehraje, nepřehání, neprodává budoucnost. Stojí tam, kde je. A paradoxně se tato uzemněná přijetí jeví jako autorita. Ženy se nestávají snadnými proto, že snižujete své standardy nebo se ponižujete. Stávají se snadnými, protože přestanete zkoušet z nich něco vytěžit. Přestanete je vnímat jako řešení prázdnoty. Přestanete si budovat fantazie o výsledcích. A když se to stane, interakce se stane jednoduchou, plynulou, nenucenou. Takže když muži říkají, jakmile jsem se stal ztroskotancem, ženy se staly snadnými, ve skutečnosti říkají toto. Jakmile jsem přestal potřebovat ženy, aby potvrdili mou hodnotu, přestali cítit břemeno, které s sebou nesli. A tato změna, tichá, vnitřní, nevratná, je to, co mění všechno. Většina mužů nikdy nepřizná, že jejich největší překážkou u žen nikdy nebyl vzhled, peníze nebo postavení. Byla to neviditelná tíha očekávání, kterou si nesli do každé interakce. Očekávání otravuje přítomnost. Nutí muže naklánět se dopředu, když by měl stát klidně. Nutí ho vysvětlovat, když by mlčení bylo lepší.
Takzvaný smolař se této tíhy zbaví ne jako taktika, ale jako kapitulace. A tato kapitulace resetuje celou dynamiku. Jakmile přestanete snažit se být působiví, stanete se zajímavým. Jakmile přestanete usilovat o uznání, stanete se neuchopitelným. Ironie je brutální. V okamžiku, kdy přestanete vystupovat jako cena, o kterou se má ucházet, ženy začnou testovat, zda jí skutečně jste. Ne proto, že jsou kruté, ale proto, že lhostejnost signalizuje hodnotu spolehlivěji než jakékoliv úsilí. Muž, který přijal prohru, má jiný rytmus. Nespěchá, necítí ticho, nepředstírá optimismus. Už čelil zklamání, už byl zbaven iluzí, už se smířil s výsledky, které nejdou podle jeho představ. A ta klidná, bojem prověřená akceptace působí jako hloubka ve světě plném mužů, kteří předstírají, že mají všechno pod kontrolou. Proto se ženy často rychleji otevírají mužům, kteří se zdají být emocionálně odtažití od výsledků. Cítí, že neexistuje žádná skrytá smlouva, žádné nevyslovené požadavky, žádné očekávání, že zájem musí být oplacen nebo eskalován. Interakce působí čistě a čistá energie vytváří pocit bezpečí. I když je přítomna přitažlivost, muž, který stále věří, že vyhrává, je často nejvíce napjatý. Má co chránit, image, kterou musí udržovat, trajektorii, kterou musí ospravedlňovat. Porazený nic z toho nemá. Už padl, už se přenastavil, už odhalil svou identitu až na to, co zbývá, když potlesk utichne. A to, co zbývá, je obvykle autenticita, syrová, neopracovaná a vzácná. Ženy nereagují na sebevědomí tak hlasitě, jako reagují na neupoutanost. Neupoutanost signalizuje, že nejste emocionálně závislí na jejich reakci, že se nezhroutíte, když se stáhnou, že se nenafouknete, když se přiblíží. A emocionální neutralita je magnetická, protože nabízí svobodu místo tlaku. To je místo, kde muži zaměňují lehkost za slabost. Myslí si, že být uvolněný znamená být pasivní. Ale uvolnění muži jsou nebezpeční jiným způsobem. Vidí jasně. Nehoní se za iluzemi. Nezaměňují přitažlivost s uznáním. A protože se nesnaží něco získat, ženy často dávají zdarma. Když už jste prohráli, odmítnutí ztrácí svou sílu. Ticho přestává bolet smíšené signály. Přestaňte se tím trápit. Neberte si osobně chování, které se vás nikdy netýkalo. A tato emoční odolnost vytváří dynamiku, ve které ženy cítí méně kontroly a paradoxně více zvědavosti. Pravdou je, že ženy se nestávají snadnými, protože se snižujete. Stávají se snadnými, protože je přestáváte povyšovat nad realitu. Setkáváte se s nimi tam, kde jsou lidské, nedokonalé, neplánované. A když odstraníte piedestal, konverzace se stane přirozenou, místo performativní. Takže muž, který se nazývá poraženým, není zlomený, je jen překalibrovaný. Už si neprodává příběh o tom, jak by věci měly být, žije v tom, jak věci jsou. A jakmile začnete jednat z tohoto místa, přitažlivost přestane být bojem a začne být gravitací. To, co se opravdu změní, je způsob, jakým se pohybujete v interakcích. Už nehledáte signály, nehledáte povolení, ani se nepřizpůsobujete v reálném čase na základě jejich reakcí. Mluvíte, když máte co říct, a mlčíte, když nemáte. A tato zdrženlivost mění celou atmosféru místnosti. Lidé to okamžitě pocítí, i když nedokážou vysvětlit proč. Muži podceňují, jak hlasitá je vnitřní zoufalost. Projevuje se v držení těla, tempu, tónu, načasování. Projevuje se v tom, jak rychle odpovídáte, jak moc vysvětlujete, jak pečlivě se snažíte být pochopen. Když ta zoufalost zmizí, vaše přítomnost se stane těžší, pomalejší, promyšlenější a emocionální systémy na tu váhu automaticky reagují. Přestanete vnímat interakce jako příležitosti a začnete je vnímat jako zkušenosti. Žádný tlak,
přeměnit okamžik na něco víc, žádná úzkost z toho, kam věci směřují. Necháte konverzace dýchat, necháte zvědavost nahradit očekávání. A ta svoboda přiměje lidi se přiblížit, ne proto, že je přitahujete, ale proto, že už na ně netlačíte. Je to klidná sebejistota, která přichází až po deziluzi. Není to optimismus, není to chvástání, je to klid někoho, kdo již čelil zklamání a přežil ho bez úhony. Ten klid není třeba prohlašovat. Projevuje se v tom, jak posloucháte, aniž byste se snažili zapůsobit, jak nesouhlasíte, aniž byste eskalovali, jak odcházíte, aniž byste chovali zášť. V této fázi přestává být přitažlivost cílem a začíná být vedlejším účinkem. Nevymýšlíte strategie, nezkoušíte si to, nesnažíte se vytvořit chemii. Prostě jste přítomní. A přítomnost, skutečná přítomnost, je vzácná. Většina lidí je příliš zaneprázdněna řízením dojmů, než aby byli skutečně přítomní. Ženy vycítí, když se muž nesnaží z nich něco vytáhnout. Žádné potvrzení, žádné ujištění, žádný výsledek. Tato absence vytváří psychologickou jistotu a jistota otevírá dveře, které úsilí nikdy nemohlo otevřít. Ne proto, že jste pasivní, ale proto, že jste dostatečně vyrovnaní, abyste nechali věci plynout bez nátlaku. Také se stáváte hůře manipulovatelným. Ne proto, že jste opatrný, ale proto, že již nejste emocionálně vázán na výsledky, které nemůžete ovlivnit. Smíšené signály vás nezaujmou. Testy vás nevyvedou z rovnováhy. Ticho vás neprovokuje. A když reakce zmizí, dynamika moci se tiše posune. To, co se kdysi zdálo jako odmítnutí, nyní vnímáte jako informaci. Neberete to osobně, pozorujete to. Zaznamenáváte chování a podle toho přizpůsobujete své zapojení. Tato emocionální disciplína vás udržuje v rovnováze a lidé se díky tomu cítí vyrovnaní ve vaší přítomnosti. Právě v tomto bodě dochází k nedorozumění zvenčí. Lidé předpokládají, že jste na něco přišli nebo odhalili nějaké tajemství. Pravda je ale jednodušší. Přestali jste vyjednávat s realitou. Přestali jste potřebovat, aby věci šly určitým způsobem, abyste se cítili dobře. A tato vnitřní harmonie změnila to, jak vás vnímají ostatní. Když jednáte z tohoto postoje, interakce ztrácejí na ostrosti. Není třeba řešit žádné napětí, hrát žádnou roli, bránit žádný image. A aniž by si to uvědomovali, lidé vás začínají vnímat takového, jaký jste. Ne proto, že jste to požadovali, ale proto, že jste to umožnili. V tomto bodě přestáváte potřebovat impuls, abyste se cítili sebejistě. Už vás nepohání pozornost, ani vás neodrazuje její absence. Pohybujete se svým vlastním tempem, bez ohledu na to, jak rychle se věci vyvíjejí, nebo zda se vůbec vyvíjejí. Tato vnitřní trpělivost vytváří zvláštní efekt. Lidé ve vašem okolí pociťují menší tlak, ale větší zvědavost. Už nehledáte spojení, necháváte ho, aby se projevilo samo. Přirozeně si začínáte uvědomovat, jak vzácná je emocionální soběstačnost. Většina lidí vysílá signály hladu být viděn, vybrán, uklidněn. Když tato touha z vás zmizí, vaše přítomnost působí čistě, nezahlceně. Neexistuje žádné neviditelné přetahování, žádné skryté úmysly a tato jasnost je odzbrojující. Konverzace začínají plynout jinak. Nesnažíte se je nasměrovat k nějakému výsledku. Necítíte ticho. Abyste se vyhnuli nepříjemným pocitům, necháváte pauzy existovat. Necháváte momenty skončit, když skončí. A tato zdrženlivost signalizuje něco silného. Důvěřujete si natolik, že nenutíte kontinuitu. To je místo, kde se přitažlivost tiše přeskupuje. Ne prostřednictvím úsilí, ale prostřednictvím kontrastu. Na pozadí neustálého hledání vyniká klid oproti nadměrnému vysvětlování. Jednoduchost působí sebevědomě oproti emoční nestálosti. Stálost působí vzácně.
Nemusíte hlásat hodnotu, když ji již odráží vaše chování. Také přestáváte brát věci osobně. Nezájem vás nezraňuje, vzdálenost vás neprovokuje. Chápete, že většina chování je vyjádřením vnitřního stavu někoho jiného, nikoli verdiktem o vaší hodnotě. Toto pochopení vás osvobozuje od emocionálních otřesů a dělá vás mnohem odolnějšími. Největší změnou je váš vztah k nejistotě. Už se nesnažíte ji rychle vyřešit. Nepotřebujete okamžitou jasnost. Necháváte situace volně plynout bez zásahu. A paradoxně, když přestanete vyžadovat jistotu, přijde rychleji, protože se nikdo necítí zahnaný do kouta. Lidé vycítí, když se nesnažíte být oblíbení. Nejsou tu žádné lichotky plné očekávání, žádný šarm zaměřený na získání něčeho, jen autenticita, nefiltrovaná a nenucená. Tato autenticita neosloví každého, ale hluboce rezonuje s těmi několika, kteří jsou schopni ji přijmout. Stáváte se také selektivní, aniž byste soudili. Pozorujete, jak lidé zvládají nepohodlí, nesouhlas a ticho. Všímáte si vzorců místo slibů a když něco nesedí, tiše se stáhneš. Bez dramat, bez vysvětlování, bez zášti. Na toto tiché stažení se většina lidí není připravena. Jsou zvyklí na reakce, otázky, hádky, přesvědčování. Když nic z toho nepřijde, zůstanou sami se svými vlastními domněnkami. A tato absence reakce často říká víc než jakákoliv konfrontace. Nyní jste si osvojili jednoduchou pravdu. Když se již nesnažíte získávat význam z pozornosti, přestává se vám pozornost jevit jako měna. Stává se volitelnou. A když se něco stane volitelným, ztrácí nad vámi svou moc a zároveň se stává snazší to přijmout. Nyní si začínáte všímat, jak málo úsilí je třeba vynaložit, abyste vynikli, když se o to již nesnažíte. Nejste hlasitější než ostatní, nejste ostřejší ani okázalejší. Prostě neusilujete o uznání. A tato absence vytváří kontrast. Ve světě plném lidí, kteří se snaží vyniknout, ten, kdo stojí v klidu, se stává nápadným, aniž by o to usiloval. Uvědomujete si také, že emocionální ekonomika je důležitější než emocionální projevy. Nevynakládáte energii tam, kde se vám nevrací. Nevěnujete pozornost v naději, že se znásobí. Věnujete jí záměrně, klidně, bez připoutanosti. A protože vaše pozornost není laciná ani reaktivní, má váhu, když ji nabídnete. V tomto bodě se mnoho interakcí tiše obrací. Místo toho, abyste se ptali, kde stojíte, ostatní se začnou přizpůsobovat vašemu tempu. Místo toho, aby hledali ujištění, začnou ho nabízet. Ne proto, že byste něco požadovali, ale proto, že jste odstranili naléhavost, která způsobovala, že vše vypadalo jako obchod. Přestáváte se preventivně vysvětlovat. Necháte existovat nedorozumění, aniž byste se je snažili rychle napravit. Věříte, že ti, kteří jsou s vámi na stejné vlně, vás časem pochopí, a ti, kteří nejsou, vás nikdy pochopit nemohli. Tato důvěra odstraňuje potřebu řídit vnímání, což osvobozuje vaši mysl způsobem, jaký většina lidí nikdy nezažije. Došlo také k jemné změně ve způsobu, jakým nasloucháte. Už neposloucháte, abyste mohli reagovat nebo zapůsobit. Posloucháte, abyste pochopili vzorce, hodnoty, konzistenci. Slyšíte, co je řečeno a co je zamlčeno. A toto uvědomění vám umožňuje zapojit se bez iluzí. Momenty, které se kdysi zdály těžké, jsou nyní lehké. Ticho již nevyžaduje vyplnění. Pauzy nevyvolávají úzkost. Necháte interakce skončit a přirozeně věříte, že vše, co má pokračovat, bude pokračovat. Tato trpělivost vyjadřuje sebevědomí beze slov a lidé to okamžitě pocítí. Začnete upřednostňovat kvalitu před kvantitou, a to nejen ve vztazích, ale i v energii. Méně konverzací, hlubší přítomnost, méně hluku, více záměru. A toto zdokonalení vás neizoluje. Filtruje váš svět na to, co vás skutečně obohacuje. Co většinu mužů v této fázi překvapuje, je to, jak se přitažlivost stává kooperativní, namísto kompetitivní.
Neexistuje pocit, že je třeba něco dokazovat. Žádné skryté skóre. Věci buď plynou, nebo neplynou. A pokud neplynou, necháte je odejít bez vnitřního odporu. Toto klidné přijetí zcela odstraňuje ostrost odmítnutí. Nepřekrucujete to, neberete to osobně. Prostě to zaregistrujete jako informaci a jdete dál. Tato emoční odolnost mění to, jak s vámi lidé komunikují, protože cítí, že vás jen tak něco nerozhází. A někde po cestě si uvědomíte, že paradox se vyřešil sám. Jakmile jste přestali zkoušet ovlivňovat výsledky, výsledky přestaly ovládat vás. Jakmile jste se smířili s nejistotou, spojení se stalo bez námahy. A tato lehkost, tichá, nenucená a skutečná, je to, co většina lidí mylně považuje za štěstí. V této fázi začnete znovu důvěřovat času. Už nespěcháte, aby se okamžiky odhalily. Necháváte věci, aby se vyvíjely přirozenou rychlostí, protože víte, že cokoliv vynucené nakonec skolabuje. Tato trpělivost není pasivní, je záměrná. Signalizuje, že jste v pohodě a necháváte realitu odhalit svou vlastní podobu bez zásahu. Také přestáváte interpretovat pozornost jako potvrzení. Zájem vás nenafukuje, vzdálenost vás nevyfukuje. Obojí jsou prostě pohyby, ne měřítka. A protože vaše vnímání sebe sama není vázáno na žádné z nich, vaše reakce zůstávají stabilní. Tato stabilita se stává tichým centrem, které ostatní cítí, když jsou ve vaší blízkosti. Největší změnou je to, jak málo vysvětlování cítíte potřebu poskytovat. Nevyprávíte o svých záměrech, nevysvětlujete svou hodnotu, nepřesvědčujete. Jednáte a necháte mluvit činy. Tím odstraníte hluk, který dříve oslaboval vaši přítomnost. Všimnete si, že lidé ve vaší přítomnosti odhalují více, ne proto, že byste je vyzvídali, ale proto, že na ně netlačíte. Když neexistuje očekávání, že budete něco předvádět nebo zapůsobíte, upřímnost se projeví přirozeně a ta vám dá jasnost. Bez námahy se vaše hranice stanou samozřejmými. Neoznamujete je, nebráníte je, prostě žijete v souladu s nimi. Když něco překročí hranici, tiše upravíte své zapojení. Žádné drama, žádné proslovy, jen pohyb. Tady se vaše energie stává nezaměnitelnou. Není hlasitá, není dominantní, ale je pevně zakotvená. Už si nepůjčujete sebevědomí z výsledků. Vytváříte ho uvnitř sebe a vnitřní sebevědomí se nemění podle okolností. Zůstává konzistentní, bez ohledu na reakce. Začnete si uvědomovat, jak velká část moderní interakce je poháněna strachem. Strachem z přehlédnutí, nahrazení, nepochopení. Když ve vás tento strach není, vytváří to kontrast. Lidé se ve vaší přítomnosti cítí méně ostražití, méně defenzivní, méně reaktivní. Uvědomíte si také, že spojení je lehčí, když na něm neleží tíha očekávání. Konverzace jsou čistší, smích je upřímný, ticho je neutrální, nikoli napjaté. Pod povrchem se neuzavírají žádné neviditelné smlouvy. V tomto bodě už na vás intenzita nepůsobí. Ceníte si soudržnost. Hledáte soulad mezi slovy, chováním a konzistencí v čase. A tato rozlišovací schopnost vás chrání před tím, abyste se znovu dostali do dynamiky, která vás kdysi vyčerpávala. A aniž byste tuto transformaci sledovali, zjistíte, že žijete jinak, ne těžší, ne chladněji, jen jasněji. Už se nesnažíte být někým, koho stojí za to si vybrat. Jste někdo, kdo ví, kde stojí, a z tohoto místa se vše ostatní buď přirozeně sladí, nebo bez odporu zmizí. Nyní je zřejmé, že již nereagujete. Vybíráte si. Vybíráte si, kam investovat čas. Vybíráte si, komu dáte přístup. Vybíráte si, kdy odejít, aniž by to bylo prohlášením. Tato schopnost mění to, jak vše prožíváte. Život se vám přestává dít a začíná se odvíjet s vámi. Přestáváte potřebovat emocionální vrcholy, abyste se cítili naživu. Drama už nepovažujete za vzrušení. Nejistota už vás nepřitahuje.
Viděli jste, kam ty cesty vedou a cena už nestojí za ten vzrušující zážitek. Klid už vám nepřipadá nudný, ale bohatý. Lidé kolem vás se začínají nevědomky přizpůsobovat. Někteří zpomalí, někteří se přiblíží, někteří se vzdálí a vy to všechno necháte být, aniž byste do toho zasahovali. Už nehledáte soulad. Necháte ji, aby se postupem času projevila prostřednictvím chování. Když přestanete přisuzovat význam interakcím, objeví se tichá sebejistota. Nepřehráváte si rozhovory, neanalyzujete reakce, nehádáte úmysly. Pozorujete, co je konzistentní a podle toho jednáte. Tato jasnost zbavuje vaši mysl emocionálního nepořádku. Také se stáváte méně náchylní k oklamání. Ne proto, že jste podezřívaví, ale proto, že jste přítomní. Všimnete si změn v tónu, změn v úsilí, nesrovnalostí a důsledků. A místo toho, abyste je konfrontovali, reagujete odstupem nebo hloubkou, podle toho, co je oprávněné. Tady rozlišování nahrazuje naději. Už nepředpokládáte, že potenciál se rovná realitě. Čekáte, sledujete, necháváte promlouvat vzorce a ta trpělivost vás zachraňuje před opakováním cyklů, které se kdysi zdály nevyhnutelné. Interakce jsou nyní lehčí, protože do nich nevkládáte očekávání. Nepotřebujete, aby se okamžiky staly vzpomínkami nebo konverzace závazky. Užíváte si to, co je, aniž byste se snažili o víc, a to potěšení je upřímné, protože není podmíněné. Také přestáváte vysvětlovat svůj klid lidem, kteří prosperují na reakcích. Neospravedlňujete svou vyrovnanost. Nehájíte své tempo. Necháte ostatní, aby promítali, co potřebují, a pokračujete dál, aniž byste to vstřebávali. V tomto bodě je přitažlivost vzájemná nebo neexistující. Neexistuje žádný střední bod plný zmatku. Věci se buď vyvíjejí přirozeně, nebo ne. A když ne, necháte je jít bez vnitřního odporu nebo přetrvávajícího připoutání. To, co jste skutečně získali, není pohoda s ostatními, ale mír sami se sebou. Už nevyjednáváte svou hodnotu prostřednictvím interakce. Už se nedefinujete prostřednictvím reakcí. Prostě žijete v souladu se sebou, samým, a necháváte vše ostatní, ať se vyřeší samo. Nejvíce vás překvapuje, jak přirozeně se vám tento nový způsob chování jeví. Už se neustále nesledujete, nevedete vnitřní debaty o tom, zda jste řekl správnou věc, nebo projevil dostatečný zájem. Jednáte v souladu se svými pocity a tato souladnost odstraňuje tření ze všeho, co děláte. Také přestáváte romantizovat boj. Už nevěříte, že napětí rovná se význam, nebo že nejistota rovná se hloubka. Naučili jste se, že stabilita není absence vášně. Je to základ, který umožňuje vášni existovat bez chaosu. Toto pochopení tiše mění to, k čemu vás to táhne. Lidé cítí, když se už nesnažíte být vnímáni určitým způsobem. Ve vašem vystupování je zakotvená neutralita. Jste otevření, ale ne odhalení, přítomní, ale ne k dispozici na požádání. Díky této rovnováze se interakce jeví jako zasloužené, nikoli automatické. Začnete si užívat odcházení bez hořkosti, ne jako taktiku, ne jako prohlášení, ale jako přirozenou reakci. Když něco nesedí, necítíte potřebu přesvědčovat o správnosti nebo být v dobrém vzpomínání. Necháte zážitky čistě skončit a věříte, že to, co má pokračovat, bude pokračovat. Tady se projevuje emoční nezávislost. Nejste lhostejní, jste vybíraví. Záleží vám na tom, ale nelpíte na tom. Investujete, ale nepřeháníte to. A díky této umírněnosti zůstává vaše energie neporušená, místo aby se rozptýlila. Uvědomujete si také, že většina zmatků v minulosti pramenila z toho, že jste chtěli příliš brzy jasno. Nyní necháváte čas, aby vše rozstřídil. Čas odhaluje záměr, čas odhaluje konzistenci a tím, že necháte věci vyvíjet se svým vlastním tempem, ušetříte si mylné interpretace okamžiků jako slibů.
Klid, který nyní vyzařujete, není něco, o čem mluvíte. Je to něco, co cítí ostatní. Konverzace se zpomalují, reakce se zmírňují. Kolem vás je méně obranného postoje, protože není proti čemu se bránit. Nesnažíte se ovládat výměnu, prostě se upřímně účastníte. Přestáváte být ohromeni povrchními signály. Šarm bez konzistence vás již neovlivňuje. Zájem bez úsilí vás nezaujme. Hledáte soulad, který vydrží i při změně okolností, nejen když se věci zdají být v pořádku. A když se objeví něco opravdového, je to snadné, aniž by to bylo povrchní. Není třeba vytvářet dynamiku, není třeba spěchat s označováním nebo definováním. Vše se odvíjí přirozeně, podporováno vzájemnou stabilitou, namísto emocionální naléhavosti. Nyní již chápete skutečnou změnu, která nastala. Nesnížili jste se, ani jste se nevzdali. Opustili jste iluze. Přestali jste vyjednávat o své hodnotě prostřednictvím reakcí a odpovědí. A z tohoto místa vnitřní jasnosti přestalo být spojení prací a začalo být volbou. Je patrná změna v tom, jak vnímáte výsledky. Nyní se jich nedržíte, nebojíte se jich. Chápete, že ne všechno se musí proměnit v něco trvalého. A toto pochopení odstraňuje emocionální zátěž, která kdysi způsobovala, že každá interakce byla vnímána jako velká sázka. Cítíte se pohodlně a necháváte okamžiky být jen okamžiky. Dobrý rozhovor se nemusí proměnit v plán do budoucna. Jiskra se nemusí proměnit v příběh. Užíváte si to, co je skutečné před vámi, aniž byste se snažili dosáhnout něčeho víc, nebo se příliš upínali. Tato lehkost mění to, jak vás vnímají ostatní. Necítí se hodnoceni, necítí se uspěchaní, necítí, že musí něco předvádět. A když se lidé necítí pod tlakem, odhalují se upřímněji, někdy více, než zamýšleli. Také přestáváte zaměňovat emocionální šum za spojení. Velké reakce na vás již nedělají dojem. Intenzita vás již nemate. Naučili jste se, že hloubka se projevuje v konzistentnosti, nikoli v nestálosti. A tato lekce mění to, co si dovolíte přiblížit k sobě. Když zájem slábne, necháte ho slábnout. Když roste zvědavost, dáte jí prostor. Nenutíte kontinuitu a neodporujete koncům. Tato flexibilita udržuje váš vnitřní svět v rovnováze, místo aby byl reaktivní. To, co se kdysi zdálo jako sebevědomí, se nyní jeví jako klidné přijetí. Nemusíte dominovat místnosti, ani se z ní stahovat. Cítíte se pohodlně, zabíráte svůj prostor, aniž byste se zmenšovali nebo rozšiřovali, abyste vyhověli očekáváním. Všimnete si, že konverzace jsou více zakotvené. Je v nich méně předstírání, méně signálů, méně hádání. Mluvíte jasně, pozorně posloucháte a jdete dál, když věci již nesouhlasí. Tato jednoduchost se stává vaší charakteristikou. V této fázi je přitažlivost vzájemná nebo neexistující. Mezitím není nic nejednoznačného. Neexistuje žádná přetrvávající zmatenost, protože již neprojektujete naděje do chování. Vidíte, co je, a reagujete podle toho. Začínáte oceňovat, kolik duševní energie vám tato změna uvolnila. Žádné přemýšlení, žádné nacvičování, žádné přehrávání momentů. Vaše pozornost se vrací k vašemu životu, vašim cílům, vašemu směřování, kam vždy patřila. A v tomto návratu se něco důležitého dostává na své místo. Nezměnili jste to, kým jste. Aby to bylo jednodušší, odstranili jste to, co vás zatěžovalo. Jakmile jste přestali nést očekávání, která vám nepříslušela, spojení se stalo lehčím, jasnějším a upřímnějším. Nyní už chápete, že se přes noc nestalo nic magického. Nedošlo k žádné náhlé proměně, žádnému vnějšímu vylepšení, žádnému tajnému kroku. Změnila se vaše vnitřní orientace. Přestali jste žádat život, aby vám vyšel vstříc, než jste se postavili na vlastní nohy. A jakmile se to stalo, všechno ostatní se samo přeskupilo.
Přirozeně už neměříte pokrok pozorností nebo reakcí. Měříte ho mírem, tím, jak málo mentálního prostoru zabírá nejistota, tím, jak snadno se můžete vzdálit od toho, co vám nesedí, aniž byste potřebovali ospravedlnění nebo ujištění. Je v tom tichá jistota, že spojení je volitelné, ne nezbytné. Těšíte se, když se objeví, respektujete, když odejde, a protože na něm nejste závislí, už vás nedeformuje. Tady rozlišování nahrazuje naději. Už nesníte o potenciálu. Díváte se na chování, konzistenci a soulad v čase. A ta trpělivost vás zachrání před záměnou chemie za kompatibilitu. Také přestanete mít strach z nesprávné interpretace. Pokud někdo vaše klidné chování považuje za nezájem, necháte ho. Pokud si spletou vaši vyrovnanost s odstupem, nespěcháte to opravovat. Věříte, že ti správní lidé stabilitu rozpoznají, když na ní narazí. Energie, kterou nyní vyzařujete, není ostrá ani agresivní. Je vyrovnaná. Nemusíte dominovat interakcím, ani se z nich stahovat. Plně se účastníte, ale nejste do nich zapleteni. A tato rovnováha vás udržuje v rovnováze, bez ohledu na výsledek. To, co se kdysi zdálo jako nedostatek, se nyní jeví jako hojnost. Ne proto, že je kolem vás více, ale proto, že potřebujete méně. Vaše naplnění již nezávisí na reakcích, schválení nebo momentu. Pochází z souladu s vaším vlastním směrem. A když dojde ke spojení, je to čisté. Žádné skryté smlouvy, žádný tlak na výkon, žádná naléhavost definovat jen dvě osoby, které se setkávají bez přetvářky. Každá zodpovědná za svou vlastní emocionální zátěž. Když se ohlédnete zpět, uvědomíte si, že paradox se tiše vyřešil sám. V okamžiku, kdy jste přestali snažit se prezentovat v příznivém světle, jste se stali vyrovnanými. V okamžiku, kdy jste přijali své postavení, přestali jste být vyvedeni z rovnováhy reakcemi a odezvami. Skutečná změna tedy nespočívala v tom, jak se chovali ostatní. Spočívá v tom, jak jste se změnili vy. Přestali jste hledat uznání a začali žít v souladu. A z tohoto místa vše, co vstupuje do vašeho života, vstupuje z vlastní vůle, ne z donucení. To není vzdání se, to je dosažení cíle.